Takže Crafteři a Crafterky, zdraví vás Light u takového netradičního random vlogu. Možná to bude trošku stříhaný, nevím vůbec, ale jdeme na to, jdem vyzkoušet něco, jak tady ohřeme v týhlencí mikrovlnce, jo, takže jdem na to. Já vím, že takový hezký počasí, prostě tam svítí sluníčko venku, jo, já vím, že to asi neuvidíte, ale no, možná to uvidíte, no to je jedno, jo. Prostě takhle, mám tady na celou palmičku, takže parádní. Tak jdem na to, kam jsem to dal, já jsem to někam hodil, jo, tady to máme. Já nevím, vy to asi neznáte, tohle z toho prostě, jo. A je to takový, no, nevím. Takový, no uvidíte, no, prostě zkuste i ohřát, nechápu, proč tam píšou i ohřát, jo. Možná, že je to i normálně na jezení, ale já to zkusím ohřát, protože já vím, že trošku reklama, jo. Takže aspoň kupte si to, jo, kupte si to, je to nejlepší. Jo, prostě stojí to pouze, nevím, 20, 15 korun, nevím, fakt nevím, nekupoval jsem to. Je to fakt úplně super, takže jdem do mikrovlnky. Takže přečteme si návod. Pouze mléčná rýže Miller s tímto symbolem je vhodná pro ohřev v mikrovlnné troubě. Super, jdem na to. Návod k přípravě. Propíchněte víčko. Jo. Jsem to četl poprvé, tak jsem četl promíchejte víčko, tak jsem si říkal, jak mám promíchat víčko. Takže propíchněte víčko a jdeme dál a to je bod číslo 2. Vložte do mikrovlnné trouby na 1 minuty při 600 W. Já bych to nejradši ochutnal studený, ale ty brďo, to když to bude hnusný studený a jaký to bude lepší, nevím. Takže propíchněte víčko. Nevím, jak moc má být propíchnutý víčko, jak moc špičkou, ale vezmeme si na to tuhle tu vidli, ano, tuhle tu vidli, přesně tak. A jdeme propíchnout, ano. Takže propíchávám a máme propíchnuto, vidíte? Vidíte? Nevidíte. O, to je jedno, že to nevidíte. Takže máme to propíchnutý, a to bude stačit. A vložte do mikrovlnné trouby na 1 minutu při 600 W. Nevím, jak se v této mikrovlnce dává nějak vaty, to jako fakt ne. Hodíme to tam. To mi bochne mikrovlnka, jo, tak to bude špatně. A dáme takhle tady, uvidíte, minutku, jo. Já nevím, jestli to vidíte. Prostě ta minuta, no. A jdem na to. Ty vole, na to bouchlo. Už to tady na mě střílí, pomoc. Pomoc, už se tam blíží. Blíží se to. Sledujte. A máme to tady, připravíme si lžičku. Připravit lžičku. Lžičku mám připravenou, cítím, jak to voní, už to krásně voní, otevíráme a je to tady, je hudu. Stále stejná forma i hudu. Ochutnáme, jestli je to dobré. Wow, páni, to je horký. A teď promíchat, ano. Přesně tak to tam bylo řečeno. Promíchejte. Míchám, stále. Nic nevidím a už tady jsou nějaký bobánky. Co pak to máme? Nějakou jablečnou směs. Nebo co to je, nevím. Má to být něco jako štrudl? Tak si dáme štrudlík. Ochutnáme, já vidím tady pivečko. Pivečko, kapi. No, dvojitá reklama, ano, dvojitá, no, trojitá vlastně ještě tohle. Tak a jdeme ochutnat, ano. Já vím, že to asi nevidíte, tak si to dám do pusy, ale... Wow, to je opravdu úžasný, prostě dobrý, doporučuji vám to, takže dejte si to, kupte si to a ohřejte si to. Tímto se s vámi loučím, mějte se pěkně a ahoj.